Vážení přátelé, vypad mi na chviličku na začátku vysílání program, takže bylo malé složení. A teď už volám pana docenta Konvičku, slyšíme se? Doufám, že slyšíme. Halo, halo, slyšíme se? Ano, já slyším, vy ne? Já slyším málo. Tak momentík, já zkusím ještě něco. Jej, to... A teď? Je to lepší? Já to zkusím tady. Tak povídejte. Je to teď lepší? Tak ano, teď je to lepší. Dobře, dobře. Takže ještě jednou omluva, protože mi to těsně před vysíláním vypadlo. Takže aha. Vítejte po čase u nás zase na Svobodném rádiu ve studiu Beta. Pane docente, dobrý večer. Dobrý večer. A my tady máme, jsme se samozřejmě jako do programu napsali pořad o lidech a přírodě, v té soustažnosti s tím šílenstvím, jenom uvedu zprávu, dneska ústavní soud zamítl zdanění církevních restitucí, ale k tomu se dnes vyjadřovat nebudeme, to bude na jiný pořad a s jiným hostem, ale co se, pane docente, budeme chtít, nebo budu chtít s vámi pobavit, to je o tom, o té agresi Turecka do Sýrie proti Kurdům. Ano, ano. Hold je to důležitější nebo důležitější než příroda. Je to událost, která byť se dala nějakým způsobem očekávat a byť s ní turecké vedení nějakou dobu vyhrožovalo, tak je to událost, která naprosto zamíchala zase kartami na scéně. Nejen, řekl bych, tam té blízkovýchodní, ale i obecně politické, že ano. Ano. Tak já nevím, jak, čím teď začít. Mám-li začít já, tak samozřejmě tu situaci sledujeme všichni, nejsme, je to asi věc, která zajímá všechny. A ukazuje se nám tady, aspoň na tu dálku, v podstatě naprostá věrolomnost ankarského režimu. Že jo? Protože, ale taky samozřejmě naivita mnoha zúčastněných a naopak chytrost mnoha jiných zúčastněných. Protože jestli se nemýlím, když tak mě opravte, tak Erdogan vlastně prohlásil, že do té oblasti té Rojavy vlítne v okamžiku, když odejdou Američané. Američané odešli, tak jako už dlouhá léta slibovali nebo ohlašovali, protože vlastně tu americkou válku v Syrii nezačal Trump, že jo, ten slíbil, že odtamtud Ameriku vyváže, že prostě nebude se angažovat tam v tom šíleném, dlouhém a jeho předchůdcem rozvířeném konfliktu. A v té oblasti, do které vlítl, že jo, tak tam existovala ta takzvaná kurdská autonomie, nebo jak tomu budeme říkat. Co to bylo ve skutečnosti? No, bylo to ve skutečnosti území, které Kurdové obývají a které Kurdové předtím udrželi a ubránili před agresí Islámského státu, že jo. A nějakým způsobem tam fungovali v, řekněme, takovém hodně sekulárním, poměrně levicovém, až trošičku utopistickém, řekněme, režimu, ale to teď nejsme tady do toho, abychom to soudili. A co je velice důležité, drželi tam tisíce, ne-li desítky tisíc, ty zprávy se rozcházejí, válečných zajatců, v podstatě hrdlořezů z Islámského státu, včetně jejich žen a včetně dětí, včetně rodin. A už léta zase nevěděli, co s nimi, že? To byli ti, připomenu čtenářům, teda pardon, posluchačům, tu a tam se objevovaly zprávy, že... Haló? Haló, haló, tak už jsem restartoval program, protože zřejmě asi se nám něco někdo pokoušel, protože mi psali lidi, že jde jenom smyčka, takže jsem restartoval celý program a už je slyšet, už nám to tady funguje, takže si můžeme konečně povídat. Já jsem využil ten čas, abych se rychle podíval, ta paní se jmenovala Hevrin Khalafová, nebo Hevrin Khalaf. Ano, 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 ano. Veliká omluva posluchačům, kteří to samozřejmě vědí lépe než my, ale holt, stane se. Stane se, protože já si to taky nenosím všechno ty jména v hlavě, že jo, takže to je jasný. Ale každopádně byl to velmi, velmi brutální čin, který jasně ukazuje na to, co to vlastně je, zač ti muslimové, a to se dá čekat, v podstatě dá se čekat, že by toto mohlo být i u nás, pokud by se přišli. Ale vraťme se do toho problému Kurdů a Sýrie a Erdogana. No, já jsem začal asi tak, že přirovnávat to s Mnichovem naším je
je trošičku na vodě z toho důvodu, že ta mnichovská situace byla naprosto jednoznačná. Čtyři hráči, malá země, jeden z těch hráčů měl spojeneckou smlouvu, odmítl ji naplnit, že jo, a ti tři ostatní hráči v podstatě ho v tom podpořili. Vypočítavě zbabělé, to je jedno proč. Kdežto na tom Blízkém východě, konkrétně v té Syrii, vidíme už, teď se podívám, vlastně 7 let, naprostý chaos s celou řadou jaksi hráčů, bojůvek, skupin, uskupení, které mění strany, podrážejí se jeden druhého, nedodržují dohody, prostě chovají se naprosto, řekl bych, blízko. A to včetně mocností, že jo, to, co tam napáchali Spojené státy, byla, ježiš, co se to zase tady děje, nějaká ozvěna. Taky ho máte? Ne, jo, dobrý. Ne, dobrý. Tak to, co tam napáchali Spojené státy, byla naprostá ostuda a to Rusko, já si dovedu představit nějakou v podstatě dohodu, ale dohodu takovým tím podrazem, že jo, třeba necháme tam Turka vlítnout, aby se předvedl a pak ho vytlačíme, nebo tím, že tam necháme vlítnout Turka, tak v podstatě umravníme ty Kurdy, kteří dosud odmítali nějakým způsobem se syrskou vládou spolupracovat. Úplně všechno si dovedu představit, ale netroufám si z tohoto místa soudit, pro Bůh. A jediné, co můžu říct, je, že je obrovská škoda, že tady v podstatě hanba, že tady kvůli takovému typu dohod, ať už jsou nebo nejsou, umírají stateční lidi, jako je ta politička Chalaf. Ano, ale ano. Na druhé straně v podstatě i ty vnější mocnosti, teď se trošku musím Ruska a Ameriky zastat, jsou v té oblasti v zásadě nuceny hrát podle pravidel hry, podle jakých se tam hraje. A to je prostě Blízký východ a k tomu lze snad poznamenat jenom tolik, že tam v zásadě nemáme co dělat. Takhle bych to řekl. A to natolik nemáme co dělat, že Turecko nemá co dělat v NATO, protože tady se jasně ukazuje, že Turecko opravdu není západní země a náš spojenec, ale je to stejná blízkovýchodní země jako všechny ostatní. To je přesně právě ono. My jsme součástí NATO a teďka já jsem četl takový komentář, že v případě, kdyby požádal Bašár Asad, protože to je vpád na jeho území, ano. A kdyby požádal, jako proti v případě Islámského státu, požádal Ruskou federaci o pomoc a Ruská federace by se teda postavila turecké armádě, tak by to znamenalo podle článku nějakého smlouvy o NATO, že by byly jakoby válečně napadení všechny státy NATO a měly by jít pomoc Turecku. Přitom Turecko je agresor, Turecko vpadlo do jiného státu a kdyby legitimní prezident suverénního státu požádal jiný suverénní stát o pomoc, no tak by to bylo napadení člena NATO a mohlo by tam být ohnisko v podstatě celosvětového konfliktu. Nemyslíte si, pane docente? Samozřejmě myslím, ale zase bych to trošičku uklidnil v tom smyslu, že ta smlouva o NATO není tak skvělá nebo neskvělá, že v okamžiku konfliktu jsme všichni povinni nastoupit. Takhle to není. Je to tak, že v okamžiku konfliktu by se na to muselo sejít a posoudit. Jo? To je třeba si uvědomit. Takže, já vím. A představa, že by, co já vím, Maďarsko nebo Polsko šlo na pomoc Turecku, je naprosto bizarní, že jo? Nebo Řecko, dejme tomu. Takže si opravdu nemyslím, že by na to něčemu takovému se jaksi rychle a spěšně usneslo. A proto ani ten Erdogan o něco takového nepožádá, protože si asi moc dobře uvědomuje, že aby to bylo souzeno jako napadení Turecka, tak by museli padat bomby na Ankaru, že jo? Nebo něco takového by se muselo dít. A ve chvíli, když on má své vojáky na cizím území, tak by mu to asi nevyšlo samozřejmě. A stejně tak Rus zajisté velmi dobře ví, že tady ten konflikt má nějaké meze, jak říkám, ty bomby nad Ankarou, že to už by prostě bylo jinak. Ale takže když se na to podíváme z tohohle hlediska,
tak vlastně spíše než ohnisko celosvětového konfliktu, to je v tuto chvíli ohnisko dalšího vleklého pohraničního konfliktu prostě někde tam v těch pohraničních oblastech, který může trvat bohužel ještě velice dlouho. Mně se jedná také o to, ono totiž tento konflikt není jediný ze strany Turecka. Turecko už delší dobu provádí manévry, letecké manévry nad řeckým územím, ano. Nad kyperským územím. Víme, že Kypr je rozdělen v podstatě po agresi Turecka na půl. A tam se teď objevily ložiska ropy a plynu v těchto místech a Turecko tam poslalo v rozporu se všemi právy mezinárodními, tam poslalo své dvě těžební lodě a ohlásilo, že si tam zkrátka bude těžit ten plyn, i když to jsou vody Řecka. Takže... No, oni se chovají jako gangster, že jo? Ano. A ten těžební problém na Kypru je zase tak nový, že o něm asi víme velice málo, ale ty neustále provokace kolem těch různých ostrovů, ty se táhnou prostě už desítky let. Ano, přesně tak. S větší nebo menší intenzitou, ale hlavně si uvědomme, že tou méně viditelnou, ale nebezpečnější stránkou toho konfliktu jsou ti takzvaní migranti. Tak, a k tomu jsem se chtěl dostat, ano. Myslím ti migranti na jaksi do Dodekanesách a na těch ostrovech blízko pobřeží, ten Lesbos, Chios, Kos a podobně. A tam to jsou ty lágry, o kterých se pořád mluví, že jo, ty přeplněné dneska zase, mám pocit, že to bylo na Samosu, byla zpráva, že po sobě na nože šli, že jo, Afgánci proti Syřanům, ale kdo ví, jak to ve skutečnosti je, ale tam, to bych chtěl posluchačům trošičku tady dovyjasnit. Uvědomme si, že každý jeden ten člun, který připluje někam na Lesbos, vypluje z Turecka. Pak už to není není daleko, to je vidět, jo, ty ostrovy, to je pár kilometrů, tam ty úžiny. Ale proč to říkám? Uvědomme si, že v Turecku vládne vojenská diktatura, od puče určitě, ale i před tím Erdoganovým pučem to byla země, lidově řečeno, velice profízlovaná. V tom smyslu, že když tam člověk samozřejmě byl někde v hotelu, v rezortu, tak to nepoznal, ale když byste chtěli po Turecku batuškařit nebo prostě cestovat na volno, na divoko, takovým tím způsobem autobus, letadlo, taxík, hotel, jo, takovým tím volným způsobem, ano. Tak jste to poznal velice rychle. Ne, že by vám někdo škodil, jo, to pozor, to aspoň do toho Erdoganova puče se tam cestovalo velice příjemně, ale v podstatě, když jste přišel jako cizinec s batohem nebo kufrem na autobusové nádraží, poflakoval jste se prostě bez nějaké zjevné skupiny někde po městech, byl jste někde mimo památky, nebo tyhle ty prostě proflákla místa, tak velice často jste byl prostě legitimován, velice často jste narazil na nějakou ozbrojenou hlídku, která chtěla vědět, kam jdete, co jste, nic vám neudělali, jo, nebo tak, ale bylo to rozhodně častější, než se to stane, co já vím, turistovi v Česku nebo ve Francii. A takže v zemi, kde v podstatě cizinec s batohem je opravdu jaksi centrem pozornosti nějaké složky, jednou, dvakrát denně, tak v té zemi se nám teda, a to nám je vykládáno, se desítky tisíc lidí jen tak mírných zdírnych prostě dostanou přes celou tu velikou zem na nějakou pláž, tam sednou do člunu a kam si plují. Prosím vás pěkně. Je to, jistě. Prosím vás pěkně, jo. To je prostě úplný nesmysl. V té zemi, kdyby ten režim jaksi nechtěl, aby ti lidi pluli, tak by prostě nepluli. Nebo by pluli občas někdo, nějaký zvlášť šikovnej konspirátor, partizán, když to takhle řeknu, jo. Ale ne prostě ty davy. Takže tohle se dělo děje. Naprosto s Erdoganovým vědomím. Naprosto cynicky. A taky jste si asi všimli, že to bylo i v oficiálních zprávách, že letos začalo těch migrantů na těch řeckých ostrovech zase po letech přibývat a některé dny jich připlouvalo více než v letech 2015-16. To znamená opravdu mnoho. Ano. A dokonce německý ministr vnitra Horst Seehofer prohlásil, že se obává, že tato krize, tato vlna bude horší než v oněch zmiňovaných letech 15-16. Ano, ano. A prostě
je to nesmysl, že by se to dělo bez vědomí tureckých jaksi policejně vojenských složek. To prostě nejde, jo. Ta země není holubník, když to tak řeknu, dobrém i zlém. Je to prostě poměrně přísný režim, co se týká takového toho volného pohybu nebo tak. A oni, myslím, pro nás tady z Česka může vypadat, můžou ti lidi z Blízkého východu vypadat všichni stejně, ale přece jenom Turek a Afgánec to máte jiný jazyk, že jo, trošku jiný oděv, určitě jiné zvyklosti, takže na sebe upozorníte, že, když jako jste někde prostě ztracen té zemi s nějakou partou cizích lidí. Takže to tak jednoduché vůbec není. A on zcela zjevně, jak se říká, popustil uzdu právě před tady tou agresí, aby odpoutal pozornost, aby ukázal, čeho je schopen, takže vidím, že nám utíká čas, ale je to prostě zjevný gangster, který se jen tak nezastaví. A tady je třeba zkrátka být velice vděčný a velice držet palce syrským vládním vojskům, syrské jaksi legitimní vládě a Kurdům, aby mu trošičku ty peříčka jaksi počechrali, protože pokud by mu ta rojava prošla, tak to je prostě režim, který by se nezastavil. Jo? No a z toho já mám právě ke konci, protože musíme se dostat k mojímu tématu, ale pane docente, já mám z toho obavy. Oni říkají, že tam udělají 50 kilometrové nárazníkové pásmo, kde tam přesune zhruba těch 3,5 milionů těch imigrantů, který zadržujou podivným způsobem přešlé celé Turecko, tak tam přemístí, ale já se ptám vás, jestli se neobáváte, že těch 50 kilometrů toho nárazníkového pásma je takové jedno kolečko salámu jenom. No určitě je a hlavně tam někdo žije, že jo, v té oblasti. Ano. To není tak jednoduché, no ale Asad to tak zjevně nechce nechat a tu ruskou podporu asi má, on nebude mít úplnou volnost jednání, že jo. Takže to tak jednoduché nebude. A je to, zkrátka, další vývoj ukáže, ale je třeba takového šíleného agresora prostě zastavit. A pokud možno vykopat z NATO a z těch pořád ještě západních struktur, i když já si už dávno nemyslím, že by ty struktury k něčemu byly. To si nemyslíme nikdo, kdo toho z trochu sledujeme, ale každopádně je s podivem, že Turecko tam zatím ještě je, no. Zaplať pánbu, že evropští politici dostali rozum a přestali ty vstupní hovory Turecka do Evropské unie. To bychom to měli úplně bychom byli v pytli, protože ano, jistě. To by byl volný popis. A teď se dostáváme k tomu původnímu. Pane docente, byli jsme svědky šíleného ekoterorismu, klimatologického šílenství a já nevím, co ještě. Vy jste přírodovědec. Prosím vás, vysvětlete nám, je vůbec možný, aby v dnešní době mohl odpovědný člověk říct, že chce snížit skleníkové plyny, tedy CO2, na nulu. To není možné. Tak to. Protože nám čas letí, tak já se pokusím být maximálně stručný. Především opravdu se otepluje. Jo? Milí posluchači, to ne, že ne, ale je třeba si uvědomit, a proč to můžu tak tvrdit? Ne kvůli tomu 3/4 stupni nebo kolik, oni že říkají, že stoupla globální teplota, zamyslete se nad tím, jo? To nějaký průměr z celé planety a zvýšený o nějaký prostě necelý stupeň, jo, prý to jde to měřit nějakým způsobem z vesmíru poměrně přesně, ale prostě v podstatě je to rozloženo nějak, že jo? Takže není to tak, že by teploměry změřily nějakou větší teplotu, ale opravdu pozorujeme přírodovědci po celé zeměkouli, zejména ve středních a vysokých šířkách, to znamená ne v tropech, ale řekněme v mírném a polárním pásu, pozorujeme, abych tak řekl, postup nebo šíření teplomilnějších nebo jižnějších druhů rostlin a živočichů k severu. Plus takové věci jako dřívější kvetení rostlin, dřívější přílet ptáků, více generací, více generačního hmyzu. To není jenom u nás, že jo, u nás připomenu
posluchačům, to jsou takové ty věci jako šíření kudlanky nábožné, ano, ano. Některých jižních druhů pavouků a motýlu a můr. A je to už déle to trvá, řekněme 20 let, je to konzistentní a tak dá se říct jako setrvalý proces postupný a opravdu se to děje a je to vlastně nejlepší indikace toho, že se mírně otepluje. Jo, protože můžete si měřit teplotu, kolik chcete, jo, ale teplota se různě vykyvuje a ráno, večer, letos, příští rok, ale takový ten průměrný trend opravdu nejlépe ukazují rostliny a živočichové, protože ti to nejlépe poznají. To se prostě děje, to ano. Už méně víme, nebo už méně jistí si můžeme být tím, zda za to může, nemůže ten oxid uhličitý nebo další skleníkové plyny. Zase z mnoha důvodů, to bychom se dostali do složité fyziky a klimatologie, ale v zásadě těch jevů, které to můžou způsobovat, je tolik a většina z nich je jaksi větších svým objemem, teď myslím změny aktivity slunce a takové věci, než nějaké parts per milion, částice na milion oxidu uhličitého, že prostě dávat to za vinu jedné jediné věci, a to lidské činnosti, lidským emisím, je bizarní. Zase z mnoha důvodů. Uvedu asi ten nejviditelnější a nejnápadnější, že to oteplování nebylo měřitelné a nedělo se v době průmyslové revoluce, během 19. století. Nebo respektive bylo, ale nějakým způsobem se zpožďovalo. Takže a v 60. 70. letech jsme měli dokonce chladnou periodu. Že? Ano, ano. Přestože všechny ty emise a tak dál nezadržitelně stoupaly tehdy. Tehdy opravdu se industrializovalo a rostla doprava a podobně. Takže a teď jsou zase na to různé teorie, že se to spožďuje, jo, a tak dál, ale v zásadě nikdo neví. To, že nikdo neví, to bych opravdu mnohokrát podtrhl. Dokonce i v tom smyslu, jak se říká o tom, že to je konsenzus vědců a takové věci, tak tam bych připodotkl, že před těmi 15-20 lety vypadaly ty data a ty měření jednoznačněji než dnes. Jo? Takže když jste prostě před 15 lety nahnal významné vědce do jednoho sálu a ukázal jim ty data a nikdo se tím tehdy pořádně nezabýval, nějak ve větší míře, tak oni viděli ty výsledky a řekli, to bude asi ono a klidně tu ruku zvedli. Ale za těch 15 let přibylo tolik měření a tolik údajů a tolik modelů, že ta situace vypadá prostě mnohem složitější než tehdy. A říkám to naprosto zodpovědně i s tím, že jsem posledních asi měl nějakou dobu, v podstatě od léta, se do těch věcí znovu ponořil. Ano. A protože ten chaos vědecký, který prostě vypukl, je opravdu šílený. A po asi 2 měsících fakt pečlivého studia nejsem chytřejší, než jsem byl předtím, naopak. Jo? Takže každý posluchač si to může zkusit a uvidí, ony dneska ty odborné publikace jsou normálně dostupné i bez nějakého členství v nějakých akademických radách a podobně. A opravdu byste zjistili, že čím víc byste studovali, tak tím byste si byli méně jistí. A je to bohužel dáno tím, že málo který obor vědy, málo která oblast vědy je tak spolitizována. Když byste prostě potřebovali vědět něco hrozně důležitého o současném stavu žiráf nebo o fyziologii slona, tak si můžete být skoro jistí, že když najdete nějaké odborné publikace o tom, takže jim můžete věřit. Jo? Ale když je to o klimatu a okyselování moři a oxidu uhličitém a metanu, tak je v tom prostě tolik různých tlaků, že jim bohužel věřit nemůžete. Že tady selhává, opravdu selhává to, čemu taková ta vnitřní kontrola vědecká. Prostě je v tom příliš mnoho peněz a příliš mnoho emocí a příliš mnoho zájmu. Ale vy jste měl mnohem moudřejší, mnohem jednodušší otázku. Zda se můžeme dostat s oxidem uhličitým nebo se skleníkovými plyny na nulu, že jo? No právě, to chce uvědět. Já k tomu musím říct jenom tolik, že je to samozřejmě naprostý nesmysl. Už proto, že pakliže připustíme, že člověk nějakým způsobem ty procesy ovlivňuje, a já to klidně připustím,
tak, tak je bude ovlivňovat za cenu v podstatě při jakémkoliv šetření, při jakékoliv aktivitě, protože pořád topíme, pořád jaksi něco pěstujeme, pořád dýcháme. Ano, ano. A ta představa, že bychom s tím vším přestali, no to bychom museli zemřít, že jo? Ale i pak bychom vypouštěli oxid uhličitý, protože bychom začali jaksi se biologicky rozkládat a jak víte, jsme z uhlíku a biologicky rozklady hoření, že jo? Nebo oxidace uhlíku a tím pádem bychom ho uvolňovali ty skleníkové plyny ještě dlouho po smrti. Ony tady jsou v zásadě dva takové pohledy na tu věc. Jeden říká, že to teda děláme my těmi komíny a tou dopravou a těma věcma a měli bychom to tedy omezit, šetřit nějakým způsobem. A já jsem schopný, tohleto asi bychom oba dva podepsali, jo? To je ta legrace, že dokud nezačala ta současná hysterická vlna, tak asi těžko by někdo namítal, že je třeba vypouštět prostě více emisí a špinit to ovzduší více a tak dále. To si nikdo nemyslí. Možná i proto byly ty první dohody o tom šetření a podobně tak hladce přijaty. Ale druhá věc je, že lidstvo dělá mnohem více šílených činností nebo spíše nečinností, kterými jaksi to ovzduší ovlivňuje a které jsou svým dopadem ve skutečnosti pravděpodobně větší než celý slavný oxid, než celé slavné průmyslové a dopravní emise. Zemědělství, ku příkladu. A tady, prosím vás pěkně, já jsem teda se do toho hodně ponořil a konkrétně mě znepokojilo, že se začalo mluvit o redukci stád. O tom, že krávy dýchají metán a je proto třeba zlikvidovat stáda kopytníků a je třeba přejít všichni na vegetariánství a tohle to šílenství. A to mě zaujalo z jednoho prostého důvodu. Současný stav velkých zvířat na zeměkouli, milí posluchači, velkých zvířat myšleno tak prostě od kozy nahoru, včetně člověka, prostě velcí savci, současná hmotnost, prostě počet velkých savců na zeměkouli nebo na hmotnost převedeno, je pořád menší, než byla na sklonku doby ledové. Slyšel jste to, pane redaktore? Ano. Slyšel, ano. Že jo, ti lovci mamutu a tak, oni totiž něco žrali, že jo, oni ano. To sežrali. Ale odhaduje se, že na, řekněme, začátku nebo na začátku holocénu, na konci doby ledové, mohlo by těch velkých zvířat, to si pamatuju, 1,6 miliard tun. Jo? Tak to já si zase už takhle nepomtáčet se tento. Poslouchejte se mnou, 1,6 miliard tun. Ano. Současný stav všech zvířat, které člověk chová, jo, od takových těch od ovce nahoru, těch ano, větších, ano. Je 0,8 miliard tun. Divoká zvířata můžeme bohužel zanedbat, je jich prostě mnohem, mnohem méně, než by jich bylo nebýt člověka, ale prostě nějaká desetinka to bude. A současná hmotnost lidí je asi 0,5 miliard tun. Takže jsme někde na 1,2 plus minus a to jsme pořád ještě pod řekněme, normálním přirozeným stavem, který by země koule živila. Jo? A takže žvásty o tom, že omezíme stáda a tím bude planetě lépe, jsou samozřejmě jednak z říše úplného šílenství, protože je to pitomost, jo? Pořád je tady místa pro spousty dalších krav, koní a já nevím čeho, nebo lidí potažmo, nebo slonů, to je prostě jedno, co tam nasypem, jo? Ale mnohem závažnější věc je, že tady jsou obrovské, ale opravdu obrovské plochy ekosystému, které nikdo nespásá, když to tak řeknu. Zatímco v normálním přírodním stavu by je někdo spásal. A teď, prosím vás pěkně, možná se držíte za hlavu, ale představte si obrovské rozlohy severské tundry, tajgy. Představte si něco, co je nám blížší. Evropské středomoří, takové ty Chorvatska, Řecka, všechny tyhle oblasti. Všechny tyhle oblasti byly v takové té v tom pravěku, řekněme. Teď je to byl na různých místech země, koule jindy, ale všechny tyhle oblasti, než se jimi převalil člověk, hostili velká stáda zvířat. Podobně jako třeba Serengeti. Jo, jak to známe z těch afrických fotek. A teď, no, a některé z nich hostili velká stáda zvířat ještě před 50 lety.
myslím teď pastvu ve Středomoří a pastvu v horách u nás, v Jeseníkách a v Krkoročí, jo. Prostě těch zvířat bylo v krajině mnohem více než dnes. A teď si prosím vás uvědomte, co se děje s tou rostlinnou masou, která každoročně naroste a kterou nikdo nespase. To znamená, nekonvertuje ty živiny, nevrátí je do krajiny, případně nepromění na jaksi maso, že jo, a nenakrmí s nimi červy, až zemře, že? Co se děje se veškerou tou biomasou, která po zemi kouli tak po různu roste? Ona, prosím vás pěkně, bez užitku zetleje, když to tak řeknu. A když takhle bez užitku zetleje, tak víte, co uvolňuje do ovzduší? Kysličník uhličitý. Samozřejmě. A jenom tohlensto, neužitečné tlení jaksi severské tundry a jihoamerických pamp a horských poloh a podobně. Neužitečné, já netvrdím, já nemyslím pro člověka, ale pro biologické řetězce, jo, pro další. Ano, rozumím. Uvolňuje více kysličníku uhličitého než celý průmysl. Jo? Než celý průmysl. Pak tady máme další takovou drobnou věc a to je zemědělství. Úplně normální zemědělství, které tady u nás všude probíhá, nahané a podobně. A tam o tom se taky hodně mluví pár let už, ale ku podivu až nedávno. A až teď si to začínají lidi dávat do spojitosti s klimatickým problémem. Určitě jste slyšeli, že ze zemědělských půd mízí humus. Nejenom u nás, ale všude ve vyspělém světě. To má takové trošičku zdlouhavé vysvětlení. Laicky řečeno, my jsme začali zemědělské půdy intenzivně hnojit, přihnojovat, a teď myslím nikoli hnojem, ale minerálními hnojivy. Ano. Začalo to někdy koncem 19. století. Řekněme, plný švuň to nabralo v době po druhé světové válce, když se to stalo ve vyspělém světě, nebo i v nevyspělém, když se to stalo normálním. Ale tohle to způsobilo... Ty hnojiva, které tam sypem, jsou v podstatě stravitelná pro naše plodiny, ale nejsou k ničemu pro půdní bakterie, houby, pro půdní mikroflóru a mikrobiotu. A v zásadě to způsobuje, že to, co v té půdě žije, a normálně by bylo závislé na jaksi odpadu z těch rostlin a prostě na těch biologických procesech, tak začalo požírat samo sebe. To pěkně tomu takhle říká Ladislav Miko, což byl mimochodem komisař pro životní prostředí v EU, velká eurošajba, ale v tomhle má pravdu, že půdy na celé zeměkouli začaly požírat sami sebe. A co to znamená požírat sami sebe? No ty organismy začaly, které by normálně pomáhaly s výnosem a tvořily humus, tak začaly požírat ten humus. A prosím vás pěkně, co to znamená? Že jo? Co je to humus? Organické látky. V podstatě takové předuhlí. Jo? Ta zhromážděné tam za stovky a tisíce let. A po celé země kouli oni jsou jaksi požírány vinou toho, že příliš hnojíme minerálními hnojivy, průmyslovými, a jsou požírány, to znamená asimilovány, a výsledkem té asimilace je, co, pane kolego, opět oxid uhličitý. Takže za prvé tady... a za druhý, přirozeně méně úrodná půda. Samozřejmě, ale dlouhodobě. Jo? Dlouhodobě, ano. Krátkodobě mi tu úrodnost... Krátkodobě my ju zvýšíme těmi hnojivy, ano. Ale v podstatě z toho, co bylo biologický materiál z té hlíny, lidově řečeno, děláme hydroponický substrát. Jo? A hydroponická rajčata samozřejmě nám můžou růst větší a tlustší než normální rajčata, ale nebudou nám růst, pokud nebudeme každý den přilívat vodu a každý den nebo podle přesného návodu přisypávat to, co tam sypat můžeme. Že jo? A to je v podstatě proces, který se zase děje celoplanetárně. Jo? A nebo všude, kde probíhá nějaké vyspělé zemědělství. Proces, na který, když se zaváděla ta umělá hnojiva, opravdu to je 100 let, jo, tak předtím varovali někteří pedologové a vědci, ale v podstatě je nikdo neposlouchal, protože tehdy se zdálo, že máme svatý grál, že máme zaručenou prostě úrodu všeho až do skonání světa. A teď k velikému překvapení v podstatě vyhrabáváme ty jejich publikace tehdejší. A samozřejmě jsou i lidé, kteří na to navazují a kteří tomu rozumí lépe než já mnohem, ale k našemu překvapení vidíme, že ta varování tady byla. Ale zase, zatímco se tady prostě řeší nějaký výfuk z letadla a nějaké auta a nějaký pitomej komín, tak na milionech hektarů se nám prodýchává, to znamená uvolňuje CO2, z toho po staletí a tisíciletí naakumulovaného humusu.
A má to přitom velice jednoduché řešení, prosím vás pěkně. A to je vracet do těch půd organické látky, to znamená posklizňové zbytky, a vracet do nich přírodní hnojiva, statková hnojiva, to znamená levskou mrvu hnůj. Jsme u toho uzavřeného kruhu. Pokud nechceme, aby nám ty miliony hektarů vypouštěly ten oxid uhličitý, zase to dělá více než celý průmysl, tak potřebujeme na ty miliony hektarů sypat ten kravský, koňský nebo jakýkoliv jiný hnůj. A pokud nám nějací šílenci říkají v jedné větě, že je třeba přestat spalovat uhlí a přestat chovat domácí zvířata, tak je to prostě šílenství, je to absurdní, jo? Ti lidi neuvažujou. Já jim to nemám za zlé, prosím vás pěkně. Teda těm aktivistům jo, ale takovému tomu mediálnímu mainstreamu hloupoučkému to nemám za zlé, protože to jsou poměrně, asi to z toho vyplynulo, poměrně složité závislosti, které sice před 100 lety znal každý sedlák, jo? Ale je pravda, že když se na to začnete dívat nějak jinak je to v Jižní Asii, nějak jinak je to v Severní Americe, že to není prostě úplně prvoplánově jednoduché, ale v zásadě tady ten jaksi protioteplovačský nápad zredukovat stáda a přejít na vegetariánství by tu situaci, pokud by se to stalo ve velké míře, jo? Pokud bude někde nějaký aktivista prostě jíst jenom čočku a tofu, tak černovém, ale pokud by se tyhle věci začaly dít ve velké míře, tak to zrychlí tu likvidaci jaksi přírodního systému. A my už jsme tady jeden takový případ měli a vy si ho všichni pamatujete. To byly ty, a pořád ho tady máme, to šílenství z biopalivy, že jo. Jeden z důvodů, proč vracíme do půd méně a podstatně méně organických látek, než jsme tam vraceli, jsou právě biopaliva, bioplynové stanice, že jo. Dřív se něco sklidilo a ta sláma, co zůstala, nebo zbytky kukuřice, prostě to, co tam zbylo a k ničemu nebylo, tak se prostě normálně zaoralo. Ano, přesně a tak. Dneska má i ten poslední suchý kukuřičný list vlastně hodnotu, protože je palivem pro bioplynku, že? A ty bioplynky by nevznikly, kdyby nebyly dotovány a jsou dotovány proto, že je třeba bojovat za lepší klima. Jo? Takže si opravdu doslova likvidujeme nejen půdu jako základ života nebo zemědělství, ale jde prostě o to, že ta nenormálně fungující půda nedělá nic jiného, než je zdrojem těch skleníkových plynů. Ale navíc je tady ještě jeden aspekt, který jsme zatím, vy jste toho zmínil ze začátku, že se otepluje, to je to taky sluneční aktivitou, ale já jsem četl pana, myslím, že se jmenuje Pokorný, který tam říkal, že to jsou, ale říkám, možná se pletu, prosím vás, já... Pokorný to bude, takový člověk existuje, no. Tak ten říkal, že existuje přirozená, přeci přirozené výkyvy, dlouhodobé výkyvy teplot. Měli jsme tady malé doby ledové, bylo oteplení. Já jsem četl například, že roztáli s hrůzou, psali mainstreamoví novináři, na Grónsku roztráli ledovce, které tam byly 1000 let. Ale už tam nedali to, co tam dali ty Gróňaně na Facebook nebo kam do těch sítí, že pod těma 1000letýma ledovcema, které tam 1000 let byly, takže se najednou objevily zbytky kamenných staveb a bohrad pro dobytek. Grönland, zelená země. No, ano, takže tady ano. To už bylo přece. To je přirozený. Takže tady to, a teď se vás zeptám. Pane docente, není to všechno jenom proto, abychom tím, že přejdeme na vegetariánství, tak je zase vědecky zjištěný, že se vegetariánům rodí hloupější děti. To jsem taky četl někde od nějakého pediatra. No. Abychom zhloupli a zeslábli, samozřejmě. Přesně tak. Samozřejmě, že je. A vyhnuli. Tady zase se můžeme ptát, co je příčina, co je následek, kdo s čím začal, ale s tou současnou vlnou, kterou můžeme si spojit se jménem té nešťastné Grétky. A proto říkejme i gretenismus, i když proti té dívence osobně snad nic nemáme, ona je prostě oběť, že jo. Tak s tou současnou vlnou jednoznačně přišli šéfové Evropské komise. A tady pozor, tady se dají najít indicie, že někdy po loňských evropských volbách, to znamená někdy vlastně před rokem, že jo, někdy na podzim, začali osoby jako Timmermans,
což je opravdu zrůdná postavička evropské politiky, začít plácat, začali plácat, že je třeba nasměrovat pozornost mladých lidí ke klimatu, aby přestali myslet na nacionalismus. Jo? A najednou tady máme obrovskou mediální bublinu kolem nějaké slečny, obrovskou, já myslím, že našim posluchačům to nemusíme vysvětlovat, ale prostě dostat se od školačky, která protestuje někde za školou na první stránky Světových novin, není jednoduché. Jo? Vyžaduje to prostě PR tým, vyžaduje to podporu, vyžaduje to ty otevřené dveře, musí o vás ti novináři psát, musí o vás chtít psát. Kdybychom prošli tady v okrese nebo na kraji 20 středních škol, tak určitě najdeme nějaké školačky nebo školáky, kteří dneska nebo zítra proti něčemu protestují nebo se jim něco nelíbí. Jo, tak to. Ale najednou jedna je vypíchnutá, shodou okolností je to slečna s velmi levicovým jaksi zázemím rodinným, že jo, slečna, jejíž maminka má ve Švédsku přístup do nejvyšších kulturně politických kruhů z různých důvodů a najednou se jí otevírají dveře a píšou oni na prvních stránkách novin, že jo, a to všechno je jasné, to všechno jsou jasné příznaky cílené a velmi dobře zafinancované kampaně a prosím vás pěkně, najednou se tady objevujou hledám to slovo, řekněme myslitelé nebo mudrlanti i u nás, kteří říkají, to, co ona dokázala, je fantastické, je to neuvěřitelné, je to obdivuhodné, jo, a to si úplně chytáte za hlavu, jak může něco takového zkušený dospělý chlap, vysokoškolský učitel říct, protože prostě všichni víme, že to nedokázala nějaká tady dívenka, ale že zatím je práce brutálně šlapajících PR týmů, jdoucí prostě napříč světem financí, médií, politiky. A ono je to skoro v určité dívence, já bych řekl, zlé. Jo? Ano, že říkají ona, teď opustme to, že je duševně nemocná a tak, to je pravda všechno, ale zlé i v tom smyslu, že jí prostě v 16 letech říkají, ty z toho dokázala, děvenko, jo. To je samozřejmě velice, velice kruté vůči mladému člověku, protože ona dříve nebo později zjistí, jak to je a bude to velice škaredé jaksi prozření, jo. Nehledě teda na to, a k tomu se zase vrátím, že ty recepty, s kterými tady ne ona, ale ti alarmisté v tuto chvíli přicházejí, jsou v zásadě recepty na zničení globálního ekosystému, nikoli na pomoc nějakou. A já vím, že musíme si udělat přestávku, ale aby jsme to nějak tak samozřejmě do toho, vy jste říkal výkyvy a že to tady bylo. Prostě vás pěkně zajisté. V holocénu, to znamená v poledové době, byly výkyvy, kdy bylo tepleji než teď. Ano. Dva nebo tři, jak kdy, jak kde, jak podle kterých měření. A že jo, to bylo to vrcholně středověké klimatické optimum, ale to nebylo nic moc, ale pak bylo to římské a mykénské a pak možná ještě jedno. Jo? A to bylo tepleji než teď o stupeň o dva, jo? Což je o dost. A to byla ta doba, když teda byly, když opravdu moře sahalo trošičku výš, jo, než dneska, takže když jste dneska u řeckých Termopil, které měly být soutěskou mezi mořem a horami, tak tam najednou vidíte 3 kilometry širokou nížinu. Jo? Tak tam bylo to moře. Ano, ano. A není to tak dávno. A je to samozřejmě, takže tyhle výkyvy nejenže byly, ale další věc, my vůbec nevíme, a to prosím vás pěkně neví vůbec nikdo, co ten současný nárůst znamená, jo? Jestli to má vést raketový tě nahoru, nebo jestli se to pozítří zastaví, nebo dokonce, jestli to není předzvěstí budoucího ochlazení, protože v podstatě teď jsme v době meziledové, že jo? A každá doba meziledová skončila, nebo končila rychlým oteplením a pak pádem dolů. Z důvodů, které se zase dají vysvětlit, jo? Nebo dají vysvětlit. On to nikdo neviděl, že jo? Ale vysvětlení v zásadě je, že to rychlé oteplení na konci způsobilo změnu směru nebo zastavení teplých mořských proudů. Načež, jakoby, když to řeknu jednoduše, golfský proud, který dneska teče někam ke Grónsku, tak by najednou tekl jenom, teda ke Grónsku, pardon, k severnímu Norsku, tak by najednou tekl jenom někam k severní Anglii a tím by se to moře od Anglie na sever a to klima rychle ochladilo a tím by mohla nastat ta doba ledová. Takže to se klidně může stát, jo? To je jedna
jedna z variant, o které se ti seriózní ekologové vážně, jako vážně oni uvažují, a pak bychom potřebovali úplně jaksi jiná opatření, než se teď vymýšlejí, že jo. Byť by to zastavení mohlo být i způsobeno člověkem, tak prostě varianta není přecházet na vegetariánskou stravu, pro boha. A takže nikdo neví, co to znamená, nikdo neví, jestli to je výkyv, nebo začátek ochlazení, nebo začátek dlouhého oteplení a tak dál. Ale může nás uklidnit jedno, že takhle, kdyby se opravdu oteplilo tak moc, jak vyhrožujou ti největší alarmisté, kdyby se to, nedej bože, stalo, tak současné lidstvo by jeden problém mělo. A tím problémem by bylo, že máme hodně velkou hustotu zalidnění v těch přímořských oblastech. Velká města a podobně. Jo? To by opravdu problém mohl být. Ale pro boha, byl by to problém i při těch nejstrašnějších scénářích. By to byl problém, který by nás zajímal někdy za 150 let, a dosud ho neberou v potaz ani pojišťovny, ani developerské firmy. Jo? Takže něco by se prostě dělo, ale je to tak neuvěřitelně dlouhá doba. Ale na druhé straně, milí posluchači, a to se pěkně ukazuje z těch různých modelů, by se jaksi pro příznivý život člověka otevřely široké oblasti, které dneska zas tak příznivé nejsou. A takže v tom jaksi čistém výsledku, ale mluvíme o za prvé, že platí nejhorší scénář, a za druhé, že se něco takového bude dít za 100, za 200 let, jo? Tak v tom úplně nejhorším případě by se například zazelenala Sahara. Před 20 tisíci lety byla zelená. No, jistě, ale ona by se, zdá se, zazelenala i v případě oteplení. Jo? A pozor, ten aridní pás by se posunul do Evropy. To je ano, pravda. Ano, jo? Ano, to je ale pravda. Mluvíme o něčem, mluvíme prostě o velmi nepravděpodobném, nejšílenějším scénáři, který ale zejména, i kdyby hrozil, což nikdo zodpovědně neví, i kdyby hrozil, tak to nevyřešíme tím, že přestaneme letat letadlem. Mnohem víc by k tomu pomůžeme, když začneme znovu hnojit pole normálním hnojem, a já myslím, nedáme přestávečku, můžeme pak... Dáme si přestávečku a budeme pokračovat, jo? Dobře. Vy to potom po té přestávce dáme si čtvrtodenní přestávku, pane docente, a pak to o těch čtvrtodenníky prodloužíme, to je za to můj výpadek, jo? Zkusíme to. Dobře. Zkusíme to, tak jo. Zatím jsme tady zpátky. Ano. Já volám pana docenta Konvičku, slyšíme dobrý, se? Dobrý, slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer. Já než dám prostor posluchačům, tak bych měl ještě jednu takovou připomínku, pane docente. Uh-huh. Celý tohleto šílenství se děje v Evropě, v nejmenším světovém kontinentu. Samozřejmě. Všude jinde na světě se na to kašle. Samozřejmě. Čína, Indie, Spojené státy, největší Afrika, znečišťovatelé, a Čína a Spojené státy nepodepsali Spojené státy ani Kjótský protokol, ani Pařížský protokol, takže vysvětlete posluchačům i mně, co to má za smysl nám tady omezovat auta na elektriku, které stejně jsou na nic, chtít na nás, abychom přešli na vegetariánskou stravu, vymlátili dobytek a já nevím, co ještě, když celý svět si pojede pořád dál a dál. Nehledě na to, že jsem četl, a to je moje druhá otázka, takové pojednání, a znova říkám, já tomu nejsem odborník, že v podstatě se ty zvedá ten CO2, takže se zvedá o desetiny stupně, jo, přičemž v době, kdy tady rostly plavuně a přesličky 30-metrový, tak toho CO2 bylo dvakrát tolik nebo 2,5krát tolik než dnes a člověk tam nebyl. No, takhle. Připodotkněme, že tehdy taky byla v době těch plavuní krapet vyšší hladina moří. To je pravda. Jo? Nebyl prostě polární. A víc kyslíku. No a víc kyslíku samozřejmě. Ale to je teď jako nepodstatné, nebo není to správné přirovnání, to bylo prostě opravdu jiný svět proti tomu dnešnímu, ale ta dobrá otázka samozřejmě je na to, proč Evropa. Hmm. My víme, a teď mě možná někdo okamenuje, ale nevím, jestli se podělíme 8 nebo 10% na tom světovém, na těch světových emisích, ale to není podstatné, prostě je to maličko.
A navíc ten podíl samovolně klesá s tím, jak prostě se přesunuje výroba, nebo jednak jak si máme šetrnější technologie a jednak jak se od nás přesunuje výroba jinak. Ano. Ale tady bych zároveň se ohradil proti tomu, že na to Indie, Čína a Spojené státy kašlou. Oni samozřejmě kašlou na nesmysly, jako je Pařížská dohoda. Ale pro životní prostředí se snaží dělat strašně hodně. A já totiž teďkom zkusím odpovědět tak, že začnu od konce. A ta odpověď od konce, tam bych navázal na to, co jsem říkal, že nikdo nevíme, co bude a co to znamená. Jo, nikdo neví. Ano, nikdo. Tak když na tohle navážu, tak co je ta správná reakce? Když nevíte, a něco se děje, něco se mění, to určitě, a nevíte, co to přesně je a co to způsobilo a tak. Ta správná reakce, řekněme poučeného přírodovědce, ale podle mě i poučeného zemědělce, poučeného lesníka, je diverzifikovat. To znamená, to neznamená přitáhnout si tady pestřejší lidi, ale to znamená zkusit, ne zkusit, ale opravdu začít s pestřejší skladbou plodin, pestřejší nebo různějšími odrůdami rostlin a domácích zvířat, zmenšit ty obrovské lány polí, nedělat všechno stejně jako soused, ale dělat to trošičku jinak. A zkrátka a dobře, jakoby to naše konání v přírodě, přičem v přírodově i pole, že jo, to naše konání v přírodě trošičku přibližovat, pochopitelně ne úplně, to nejde, takovému tomu pestrému stavu, jaké známe z historických fotografií. Jo? Menší pole, více alejí, více potůčku, rybníčku. A to všechno, pozor, to všechno si uvědomujou i ku podivu i naše současná vláda. Jo? Teď se třeba objevil naprosto vážně míněný návrh, že už se budou dotovat jenom hospodaření na polích, které budou, nebo celcích orné půdy, které nebudou větší než 30 hektarů. Ano, taky jsem četl. Což je krok naprosto správným směrem. A tyhle ty kroky, stejně jako je krok naprosto správným směrem, co já vím, znovu odnapřímit ty naše kanalizované potoky. Ano, meandrovat řeky. Ano, tohle jsou všechno kroky správným směrem. A proč jsou správným směrem tyto kroky a ne šílenosti s vybíjením stád je zase jednoduché? Protože nevíme, co bude. Jo, něco se mění, my nevíme, co přesně to bude. Bude se rychle oteplovat, pomalu oteplovat, nebo dokonce ochlazovat, pro Bůh, jo. A takže je nejrozumější, aby ta krajina a příroda a ekosystémy a biotopy byly schopny pružně reagovat. A to samozřejmě je biologie pro snad třetí třídu, pro prvouku, jo? Že když máte více druhů, pestřejší společenstva, pestřejší složení krajiny, tak ona bude na případné průšvihy reagovat lépe, jak, ale prostě poradí si s tím lépe, než když tam budete mít monokultury 2-3 plodin podle pravítka a podle úplně stejných dotačních pravidel od Španělska po Estonsko. Že? To je tak, prostě, tohle to je špatně. A teď k té Indii a Číně a spol. Ty země jsou samozřejmě strašní znečišťovatelé, to o tom žádná, jsou místně přelidněny, že jo, ale současně ty země v posledních dekádách velice rychle bohatnou. A opravdu tam vidíme, v Indii to je známější, v Číně je to méně známé, ale děje se to, poslední 10-20 let opravdu snahu dělat přesně to, o čem jsem mluvil. To znamená například o účinnější a opravdovou ochranu přírody. Jo? Vznikají nové národní parky, velmi zajímavé ochranářské projekty. Čína, která bývala právem označovaná za téměř zemí temná, jo? Říší zlá, co se týká ochrany přírody, tak v posledních asi 15 letech vyhlásila nějakých 200 národních parků. Jo? Což se zdá být na první pohled hodně, na druhý pohled je to tak nějak akorát na to, jak je Čína velká. Jo? Ale v podstatě v tomhle tom dohánějí západní Evropu a Spojené státy a zdá se, že to myslí opravdu vážně. Jsou tam takové ty projekty jako návrat koní Převalského, návrat jelena Milu, snaha o účinnou ochranu posledních populací tygra, v Indii to samé s nosorožcem, s tygrem, s gaurem, což je velký tur, snaha jak v Číně, tak v Indii o, řekněme, lepší hospodaření s plasty, se surovinami. Samozřejmě je to na začátku, ale je tam nějaké zpoždění za námi, ale je to
ty země jsou tak velké, že tam i malá změna je velice poznat, že jo. Takže ano, vůbec... máte pravdu, já jsem viděl na National Geographic takový dokumentární film, že Indie jde dokonce tak daleko, že vyhlásila ten národní park, přírodní národní park, a byly tam nějaké vesnice, které oni jim postavili baráky mimo ten park a přestěhovali ty lidi, aby tam v podstatě tu přírodu nekazili, neničili tou zemědělskou výrobou a aby ona se navrátila tam do toho původního stavu. Na druhou stranu, pane docente, Američané stále odmítají přestat používat freony. Jo, prostě. A dělají spoustu dalších prostě šíleností. Ano, žádná. Ale podstatné prostě je, že tyhle ty tři, když jsme teda mluvili o těch třech velezemích, tak tyhle tři velezemě někde rychle, někde pomalu, někde klopítavě, se v podstatě snaží dělat to, co je třeba. Ano, dělej to správným směrem. Zatímco my fantazírujeme. My tady děláme kraviny. No, přesně, přesně. A čím to je? No, tím už bychom to snad mohli ukončit. Já si fakt myslím, že to je tou rozmáchaností té evropské levice. Nebo vládnoucí třídy, řekněme, když lépe řečeno, protože ti levicoví protestující mládežníci jsou samozřejmě dítka z dobře zajištěných rodin, že jo? Ano. Takže v tom fakt není nic jiného, než opravdu nějaký skoro pád do barbarství. Protože, nebo do středověku, řekněme. Ale nikoli, že bychom tady orali voli, ale že mentálně, jo. Prostě vzýváme božstvo falešné, božstvo klimatu, božstvo mladé dívenky, že jo. Aniž bychom, je to hrozně smutné, protože jsme civilizace, která jako první objevila takové nějaké cílené používání rozumu, že jo, v osvícenství, nejli dřív. Díky cílenému používání rozumu jsme dosáhli těch úspěchů, kterých jsme dosáhli, a teď na ten rozum hromadně rezignujeme. A to, co vlastně vidíme, je to, čemu říkají antropologové a sociologové magické jednání, magické chování. A v 19. století to bylo známo od nějakých prostě tichomořských kmenů, jo? Takové to, já přestanu jíst maso a celý svět přestane jíst, to je magie, že jo? Ano, já udělám nějaký úkon a celý svět se podle toho nějakým způsobem obrátí. A úplně nejbizarnějším projevem tady toho je, teď měli v Praze své první velké vystoupení, prapodivné hnutí Extinction Rebellion. Ano. Vymírací rebelie, nebo jak to přeložit, těžko říct v tuto chvíli. A ti vymírací rebelanti, že jo, ti se rituálně zříkají rodičovství a tancujou někde na ulicích za zvuku ryčného techna, že jo. To druhé i pochopím, ať si tancujou, ale jak to pro boha dělají někde na poli a ve volném čase. A neblokujou dopravu. Neblokujou dopravu, přesně tak. Ale hlavně, ať si nenamlouvají, že tím mění svět pro boha. Přesně tak. Jako, aby tady řekl ještě jednou důrazně, není nic špatného na tom, když si o víkendu někde pustím hlasitou hudbu a budu tam prostě dělat bugr, proto když mě to baví, jo? Mm-hmm. A nebudu tím nikoho otravovat a budu to dělat jaksi někde mimo dopravu a mimo sousedy. Ale je velice špatné, když si u toho myslím, že změním svět, jo? To, kdyby se raději něco naučili o biologii, zemědělství, fyzice nebo čemkoliv jiném a jak se říká, uklidili potok, nebo zasadili stromek, nebo okopali záhradu, tak udělali mnohem víc pro to, nebo pověsili ptačí budku, jo, nebo cokoliv. A máme tady telefonát, tak aby pan... Jasně. Takže slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane kapane, standardil z České Budějovice. Předem bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za perfektní sobotní den, je na velký dobrý, zdravím pana Koničku taky. Zdravím a se. Mám jednu věc jenom. Jste si tam nezmínili, protože já jako pro zemědělství pracuju, teda jako zásobování spíš než jako napoji, ale vím, že se už kolik let neprovádí hluboká orba. A ono to je skoro víc jak 10 let. Ten traktor pojezdí mělkou orbou, anebo jemně to pojezdí, jenom zvedne těch 15 cm ornice a s tím to končí. A vlastně potom, nebo když přijde nějaký větrný počasí, tak už to není zem, ale je to prach.
Který se potom valí větrem, to táhne, to znamená ty další devastace jakoby orní půdy. Ano. Takže tohle to zkusí, jestli ta hluboká orba měla smysl kdysi, anebo to, ať to pan Konvička zkusí nějak rozebrat, co se tam odehrávalo. A druhou věc mám, což je rychlovka, už se valí reklamy na televizi, na elektroauta, Škoda vyrábí a tak dále. A když se nad tím někdo zamyslí, tak stroje na naftu spálí tuny nafty, aby vyhrabali ty rýhy a položili se ty kabely na ty dobíjecí stanice, takže se vytvoří mraky a mraky z plodin, než se vůbec vyrobí ta stanice, kam se připojí ta zásuvka, který spočítají, než vlastně by se to vrátilo do toho původního stavu, jak dlouho, kolik stovek let by ty auta na elektriku museli jezdit, aby vyrovnali vůbec tu ztrátu, kterou tou výrobou zbytečnou, říkám zbytečnou, protože ropy je dost a je dost na jiný princip pohonu aut. Je pane Stando, já bych to prosím vás zkrátil, protože vás je hodně. Konec. Jasně, děkuji. Končím. Díky. Končím. Díky. Mějte se hezky a naschle. Naschledanou. Tak, pane docente. Takže já jdu na to. A teď mě možná zase nějaký zemědělský praktik se bude křižovat, ale i na to jsem se díval. Ta hluboká orba byla právě strašně důležitá, když šlo o hnojení organickými zbytky, to znamená posklizňovými, plus hnojem, jako takovým, že jo. A ona sama o sobě není ani pozitivní, ani negativní, protože ona zase prodýchává rychleji tu půdu a umožňuje rychlejší rozklad toho z toho. Takhle, kdybychom nahluboko orali půdu, kterou hnojíme jenom chemicky, tak bychom tomu uškodili, protože jenom urychlíme jaksi tu aktivitu těch bakterií, které vydýchávají ten humus, nebo konzumují ten humus. Mm-hmm. Když bychom ale tu ruku v ruce s tím dělali to, kvůli čemu se původně dělala, tak bychom tím pomohli. A to, co Standa popisoval, to už je, bohužel to vidíme všude kolem sebe, jakoby druhá fáze. Nám se v půdě samovolně likviduje humus, a my ještě ji zhutnujeme těmi těžkými stroji a tou povrchovou orbičkou. Ano, a ano. Tím v zásadě děláme z těch půd to, že vzniká hluboká nepropustná krusta a na ní malá vrstvička už v podstatě mrtvého humusu zbaveného prachu nebo písku. Jo? Naprosto souhlasím, ano. A to je samozřejmě, takže nepotřebuje, řešením není, že by teď se všechno pooralo na hluboko, ale že by se všude zaorala hromada toho, co končí v těch bioplynkách, případně co chybí, protože jsme si zničili živočišnou výrobu. A ta druhá věc, tak tady je třeba si uvědomit, že úplně nejekologičtější jaksi zacházení s technikou je ju používat dlouho. Jo, když máte staré čmoudící auto a koupíte si nové nečmoudící, tak tomu nepomůžete, protože se muselo vyrobit to nové, že jo. Lépe ještě 3 roky přežít s tím čmoudícím a pak si koupit teprve to nové nečmoudící. Samozřejmě, jak si šéfové automobilek by šťastní nebyli z toho, co říkám, protože oni potřebují prodávat, že jo. Ale teď taková představa, že teď lidem zdaníme ty staré stroje a donutíme je si koupit ty nové předražené stroje a ještě k tomu budeme teda, jak jsem správně říkal, všude vlastně přestavovat infrastrukturu, je úplně nejšílenější a to proto, že jak zase správně řekl, zvyšujeme ten, jaksi tu zátěž životního prostředí, jenom proto, abychom měli totež. Jo? Máte z automana, je to 100 000, má své mouchy, ale tím, že si koupíte nové, tak teď nemluvím ani o elektromobilitě, tak se musí někde zlikvidovat to staré a vyrobit to nové, což je v podstatě pro životní prostředí vždycky horší. Jo. Tak já jenom úplně nakrátce řekl krásně pan Václav Klaus o elektromobilech, to jsou ty auta, které mají vejfuky v elektrárnách. To je samozřejmě druhý aspekt toho všeho, který by byl, který teď prostě neproberem. Ale no jasně, to bylo nadalší. Propagace elektromobility bez výstavby nových jaderných elektráren je úplné šílenství. Ano, úplné šílenství, že? A teď mám dotaz ale přímo na vás. Dobrý večer, loni jsem na zahradě vyfotil otakárka ovocného.
Letos mi do pergoly vletěla dřevodělka fialová. Jinak ano. Nádherný tvor. Co můžeme čekat dál? Je to jenom změnou klimatu? A to bydlím kousek od Prahy. Zdraví Petr Strnad. Petr velice vypíchl dobré druhy, protože otakárek ovocný je teplomilnější z těch našich dvou otakárků a opravdu za mého, když mi bylo 20, nedávno, se ještě držel na jižní Moravě tak cirka po Brno a ve středních Čechách byl extrémně vzácný na nejteplejších místech. Dneska máme otakárka ovocného v Ostravě a napřed mluví Beskyd, jo? A co se týká drvodělky fialové, to je téměř středomořská včela, řekněme. To je taková která... s tím dlouhým sosákem. Ne, to je dlouhozobka. Aha. Drvodělka je, představte si čmeláka, no. Ale tak o polovinu většího a kovově fialového. Jo? A je taky to... jsem to viděl. No. Ano. A to je další z těch rychle se šířících ze středomoří druhů, který ještě zase před pár lety byl tu a tam s velikou slávou zachycen na jižní Moravě. A dneska se tak nějak valí Evropou. Co můžeme čekat dalšího? Ono toho paradoxně už nebude tolik. Protože, aby se ty druhy mohly šířit, tak je třeba splnit dvě podmínky, nikoli jednu. Ta první podmínka je klima a ta druhá podmínka jsou stanoviště, aby měli kam jít. A dá se říct, že ti, kteří na ta stanoviště nejsou tak nároční, se budou šířit a ti, kteří jsou nároční na stanoviště, tak se tak rychle šířit nebudou. Jo? Takže a opravdu přesně podle téhle teorie se nám šíří druhy, které jsou, řekněme, v tom jižním Maďarsku a dál velmi hojné. Ale to, co je tam z nějakého důvodu, třeba kvůli špatným podmínkám nebo kvůli malé schopnosti přeletět nebo přejít ty velké lány, to, co je tam teda vzácné, tak to se nám šíří, řekněme, velmi pomalu. Přesto ale jsou i takové zajímavé a bizarní věci. Loni byl nalezen teda v jižních Čechách, teď už i ve středních Čechách, zvířátko, které se jmenuje bělásek středomořský a který je zajímavý tím, že u nás vůbec nemá živnou rostlinu, jako ty jeho housenky. A přesto se šíří. Už je v okolí Prahy, nepřišel, jako na rozdíl od většiny těch druhů, nepřišel přes jižní Moravu, ale přes západní Čechy, holt stávají se takové věci, nebo jeho západní Čechy. A ten to dělá díky tomu, že jeho živná rostlina je iberka, která je prosím vás pěkně oblíbenou letničkou v předzahrádkách. Jo, tak ten prostě obešel ty stanoviště tím, že on se nešíří po přírodních stanovištích, ale po předzahrádkách. Po předzahrádkách, jasný. Tak tady mám další dotaz. Podle jména mám takový dojem, že to je paní doktorka ze Švýcarska. Dobrý večer všem. Určitě nejen já, jsem moc ráda, že vás zase slyšíme. Škoda, že se dneska protistátní biskaři tolik staží. A teď chci se zeptat, jak je to v posledních 20-30 letech s vymíráním živočišních druhů na planetě? Jestli se to akceleruje, jaká je hlavní příčina? Děkuji za odpověď, ptá se Denisa. Skvělá otázka. Nastala taková velice nečekaná situace. A sice, že zvířata velká, charizmatická, takovým nějakým způsobem opravdu rozměrná, vymírat přestávají. A to snad s výjimkou Afriky, kde je naopak situace čím dál tím horší. Jo? To je velká zvířata v Africe mají problém, ale na většině ostatních kontinentů se situace zlepšila. Dokonce, a ono nakonec stačí si otevřít noviny. Jo? Do Evropy se nám, nebo do střední Evropy se nám vrátil vlk, že jo? Přibývá evropská populace, zubra se zvětšuje, vrátilo se nám jeřáb popelavý, mnohé další prostě šelmy a kopytníci v Evropě z rostových stavil, ale ne v Evropě, nosorožec indický, jo, je toho prostě spousta, opravdu, kromě teda bohužel Afriky. A tam za to nemůže, tam za to opravdu může špatný politický systém a korupce spíše než cokoliv jiného, jo. Ale, takže situace těch velkých zvířat se zlepšuje, dokonce zastavil se a zvrátil se úbytek kytovců, to znamená velryb a delfínu, zastavil se a zvrátil se úbytek ploutvonožců, to znamená tuleňů a spol, což jsou velmi dobré zprávy. A naopak se rapidně zhoršuje situace těch drobečků, hmyzu, plazů,
zpěvného ptactva a podobně. A je to ono, na první pohled je to podivné, před 20 lety by nikdo takový vývoj nečekal. Jo? Před 20 lety jsme se báli, že nám vyhyne nosorožec indický. Jo? Ale ono to je hodně logické a je to dáno právě tím, že se zvýšila intenzita zemědělství, lesnictví a těchto těch činností a současně jakoby se člověk stahuje z krajiny. Místo lidí jsou tam ty stroje, jo? A ta chemizace a podobně. A teď nespočet druhů hmyzu a plazu a prostě těch, jak říkám, drobotiny, je závislý na velice, velice jemných věcech v té krajině. Kdežto ta velká zvířata, typově vlk, jsou v zásadě přizpůsobivá. A když jsme je přestali střílet a když jsme je přestali přímo pronásledovat, tak se vzpamatovali, řekněme, a nějakým způsobem se i v té člověkem silně pozměněné krajině, a netýká se to jenom Evropy, ale i Severní Ameriky a podobně, nějakým způsobem se zorientovali a začali využívat tu člověkem silně pozměněnou krajinu. Kdežto ta drobotina, kterou před 20 lety nikdo neřešil, ta havěť, jo, tak ta potřebuje, řekněme, velmi specifické podmínky, každý druh něco jiného, ale tradiční hospodaření člověka jim je dávalo. Do tradičního hospodaření mizí a tím prostě mizí ta drobotina. Takže dostáváme se do zvláštní situace, když prakticky všude ve světě ubývá hmyzu. A to už nejenom, že by ubýval jason červenooký nebo prostě ty vzácné druhy, ale ubývá početně ubývá hmyzu. Kdekoliv to někdo spočte, tak vidí 30-40% úbytek prostě, jak se říká, na váhu. Jo? Někde i větší. V Německu byla taková studie 70% úbytek za 20 let v německých rezervacích. Což je samozřejmě vývoj naprosto šílený, protože to zase se může promítnout do potravy pro ostatní zvířata a pak nás to může pěkně vyfackovat. A zase se tomu lze bránit jedině diverzifikací hospodaření a diverzifikací našich činností v krajině. Jo, nijak jinak. Tak tady mám další dotaz. Já jenom bych chtěl připomenout jenom tomu, co jste říkal. Žena si na zahrádce hnojí hnojem a to a máme tam plno žížel. Teďka rejla a tam bylo plno žížel a když budete zarýt někam na pole, tak tam žíželu nevidíte. No to je přesně ono, jo, to je přesně ono. My jsme jim zlikvidovali ten humus, takže nemají co žrát přesně a tak, tím pádem tak neprodukujou další. No. A to se opravdu stalo, jo. Jako, zajímavé je, musím se přiznat, my tady máme ústav půdní biologie, tam jsou kolegové, kteří před tímhletím varujou 20-10 let, ale oni to jsou velice skromní, tiší, takový fakt, jak si občan představuje přírodovědce. Jo? Skromní, tiší lidé, velice samozřejmě pracovití a chytří, ale ta jejich varování byla taková nesmělá, jo? Prostě už nejsou žížaly a tak. A prostě dokud se to nedostalo do fáze, že už to vidí každý, jo? Tak je v podstatě nikdo neposlouchal. Tady kolegu Pižla a spol v podstatě vývoj jim dal škaredě za pravdu. Tak tady mám zajímavý dotaz. Dobrý večer všem. Zajímala by mě reakce jakýchkoliv patriotů, třeba pánu Konvičky a Kapala, na v uvozovkách redaktory ČT Vitovskou a Kubalu. Včera uváděli reportáž na pohřbu světově velevše umělkyně Chramostové. Hlavně Vitovská se tam culila, jako kdyby uváděla reportáž o zrození Ježíše Krista. Oni už ani neumí na lidi hrát komedii, že by je její smrt mrzela. Mají očividně radost, že nemusí vysílat reportáž o panu Gottovi. Myslíte si, že už si toho konečně všimnou i poslední věřící ČT? Aby si nikdo nemyslel, že se na Svobodném rádiu lže, tak tato reportáž je na YouTube. Je to poslední video na kanále Politik TV. Pánové, co vy na to? S úctou a pozdravím vám a celé naší rodině Svobodného rádia, Lubor Pešek z Brna. Já musím Luborovi tady říct, že prostě na Česku, já nevlastním ten přístroj, samozřejmě něco lze vidět na YouTube a podobně, ale já se té České televizi fakt vyhýbám jak čert kříží. Já. Protože nejde ani o to, že bych se toho bál nebo něco takového, ale mně to přijde tak ulepeně trapné, že když to prostě vidím a slyším, tak se za ty lidi stydím, jo?
Když to tak nějak přirovnám k něčemu, existují samozřejmě žánry, které jsou ze své podstaty a povahy trapné, já nevím, C-čkový kriminální seriál, pornografie, jo, tyhle ty prostě věci. Ale tam to člověk tak nějak očekává, tam ta trapnost patří k věci a je jaksi součástí hry. Ale vidět to na stanici, kterou si povinně platím, nebo neplatím, protože nemáme přístroj, ale kterou si většina občanů povinně platí, a o které si pořád ještě nějací lidi, asi, já nevím, je to nepravděpodobné, ale snad jo, myslí, že je nějaká objektivní a že udává tón, tak já když to vidím, tak mě fakt polívá hnus, jo, když vidím tyhle redaktory. A proto se tomu opravdu vyhýbám. Já taky. Já vám můžu přiznat, jak pane Lubore, jinak jsem velice rád, že jsme se osobně viděli na setkání v sobotu, tak i vám, pane docente, já na Českou televizi se nedívám. Maximálně, když si pustíme jeden den v týdnu, máme volno v sobotu, tak když jsme doma, tak si pustíme většinou tu televizní stanici ze satelitu, co dává ty staré české filmy. A nebo National Geographic a takové. Jinak Českou televizi jsem neviděl už řadu let. No, ono je to, fakt je to odporné. Já to občas se na to kouknu u tchyně a je to prostě zlo. Tak, další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Konvičko, mě vždy můj neboštík děda, velký hospodář, říkával, že nejlepší pro zemi je hnůj a zetlelé plodiny. Faktem je, že hnojem dnes hnojí spíše malí zemědělci či lidé, kteří mají zahradu. Velké podniky nikoli. Otázka pro odlehčení. A co do té země zahrabat politický hnůj, například STAN, TOP, ČSSD? Nadále nemám nic proti smaženému sýru, ale řízek a steak u mě vítězí. Super pořad, Michal Zavlíčko a Brodu. Tak já se, Michale, obhávám, že kdybyste tam zakopal ty zmíněné, takže by to opravdu způsobilo kolaps systému vytrávení rostlin, jedovatou vodu a podobně, takže bych to fakt neskoušel. No. Tak další dotaz. Hezký večer. Myslíte, že je nějaká šance, aby se změnil přístup lidí k obhospodařování půdy? Mohou se zmenšit mechanismy a vracet opět humus do půdy, aby opět správně přijímala vodu? Děkuji, Pepa z Liberce. Mohou. Mohou. A samozřejmě máme k tomu dvě cesty. Buď k tomu budeme donuceni hladomorem, abych tak řekl, anebo to začneme dělat záměrně a cíleně. A tady musím souhlasit s panem inženýrem Havlátem, ten k nám asi taky chodí, ne, do pořadu. Ne. Tak doporučuju, zkuste ho pozvat. Napište mi na něj spojení. Já vám dám kontakt. To je člověk, který mnohé ty věci, které jsem tady říkal, s ním konzultuju, on je zajímavý tím, ne že nadává na současné zemědělství, to dělá kdekdo, ale že opravdu se snaží najít řešení, realistická. A to realistická znamená, že on nesní o tom ruchadle bratrů Weberkových, jo, a bukolické krajině 1820, protože to už se prostě nevrátí, ale propočítává, přemýšlí, co by to obnášelo a co bychom museli udělat, aby se ta situace trochu zlepšila. Paradoxně mu vychází v podstatě návrat do nějakých 60. 70. let. Proč říkám paradoxně? Protože ještě před 20 lety bych říkal, že to ti bolševici zničili a že prostě ta kolektivizace a podobně. A to samozřejmě je pravda, jo? Ale my bychom dneska byli vděční, kdybychom měli tu situaci té zničené krajiny z té doby. Jo? A až tak daleko jsme to s tou Evropskou unii dotáhli. Jo? Že prostě dneska by ta 70. léta byla vlastně dobře. Jo? A on teda v podstatě říká, že i za současných podmínek to možné je, protože vlastně prakticky všechno hospodaření se dotuje. Že? Můžeme říkat, že to není správně, a já nevím, kde si, co si, ale faktem je, že se veškeré hospodaření dotuje, takže ten klíč by nebylo nějaké radikální pozměnění vlastnické struktury a nějaký prostě návrat čehosi, ale opravdu jenom poměrně jemné, ne zase tak bolestné změny v těch dotačních podmínkách. Jo? A
Vydržte chvilku. Že to jde a jsou tady lidi, kteří nad tím vážně přemýšlejí a teď ho ocituju, nebo možná ocituju toho už zmíněného Míka, nebo já nevím koho, ale tihle lidé říkají, že ta současná situace, sucha a ku podivu i klimahysterie, která je špatně, ale ku podivu, že ty věci jsou vlastně příležitost, protože se toho všímá více lidí, že jo, začíná potom politická poptávka. Je to příležitost, jak tyhle věci chytit za pačesy, příležitost, která se nemusí tak hned vrátit. A proto je to třeba chytit za pačesy teď. Teď, přesně tak. Takže máme telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, zdravím Martina, Pavel Řezníček u aparátu. Zdravím, Pavle. Já mám... Dobrej, dobrej. Mám takový dotaz. Je to taky asi poměrně krátký, půjdu to hned poslouchat, protože neslyším, co Martin říká. Co říká vlastně na bio, jestli to není podvod, nebo jestli to naopak užitečný tomu tématu, o čem se tady bavíte, jo? Tak bych rád věděl, jestli to bio něco je, nebo to je to jen velký podvod. Nebo... Biopotraviny no, jako, to... jo? Pěstování biopotravin. Přesně tak. Ano, no. ano. Jo, já položím a jdu poslouchat, protože neslyším, co Martin říká. Jo? Tak ano. Děkuju moc, tím nasadanou. Tak, pane docente. Dotaz jsem slyšel, Pavle. Nedám ti jednoznačnou odpověď, dám ti diplomatickou, tady bych fakt nechtěl paušalizovat, jo. Protože myšlenka to je asi v pořádku, jo. Aby prostě ti, kdo dělají věci správněji, tak měli nějaký bonus a aby to poznal na těch výkladech i ten zákazník. To, že se v tom různě fixluje nejrůznějšími způsoby, je pravda taky. A to fixlování může jít ze dvou stran. Jednak zase ve špatně nastavených podmínkách, těch, jo, jako, že tu nálepku dostane ten, kdo si ji nezaslouží. A jednak v tom, že vlastně může to být naprosto jednoznačné fixlování. Ale ta myšlenka ukázat zákazníkovi, jo, tady tenhle výrobce je prase a tady tenhle výrobce ne, to asi se shodneme není myšlenka špatná. A takže ani neodsuzuju, ani nechválím a muselo by se posuzovat případ od případu. A trošku teda z toho utíkám, jo, protože jsem se tím nikdy nezabýval nějak hlouběji. Jo, takhle. Tak já vám teď řeknu k tomu jeden vtip, jestli dovolíte. Víte, jaký je rozdíl mezi zemědělcem a biozemědělcem? Jaký? Ten normální zemědělec hnojí chemii ve dne a ten biozemědělec v noci. No, to jsou ty věci, že se říká, že se kolem toho švindluje všemi způsoby. Ale to, že se s něčím švindluje, ještě nemusí znamenat, že to je... Že by to bylo špatné, ano. Ale já bych se chtěl vrátit k tomu, co jste říkal, to mě zaujalo. Teďka se omlouvám posluchačům, že nebudu číst dotazy, ale položím jeden sám. Já si pamatuji, já jsem z malého města, spíš taková větší vesnice, žil jsem tam celý život. A nakonec já stejně zase bydlím na vesnici a do města nechci velkého. Ale já si pamatuju, že ještě v 80. letech, a konec konců je to vidět i ve filmu Vesničková sedisková, kolem jezdili ty autáky s tím rozmetačem a vozili, strašně to smrdělo, a vozili na pole okolo toho městečka, tam byly samá pole velké zede, a vozili a rozhazovali tam ten hnůj. Dneska, dneska to není vidět, protože se zkrátka hnůj nevyrábí, nepěstuje se, nechovají se pasata, dobytek vůbec. A tak, jestli jste myslel k tomuto návratu, že by přepoužíval ta chlévská mrvá, ten hnůj, tak to s vámi souhlasím. Ale zároveň si, já už hodně pamatuju, tak jsem pamětník jako kluk toho, že tam ty se rozvorávaly takové meze, těch polí, kde byly takové remísky, v tom bylo spoustu bažantů, dokonce si pamatuju jako klub koroptve. Dneska děti koroptve už nevidějí v přírodě. A to bylo zase to svinstvo, jo, které se dělalo s tím, že se tam dělali ty velké širé naše lány. Ano, ano. Můžu? Ano. No, zase je třeba si uvědomit, že ten socialismus měl vývoj, že jo, nebo ta doba. To bylo pro boha 40 let, to byla dlouhá doba. Ano. A to scelování pozemků, rozorávání mezí bylo čistě biologicky vzato, jednoznačně špatně. Technicky vzato. To jakási potřeba byla, protože zase ty 15 metrů široká políčka, že jo, v podhůří,
to, na tom se už dneska, na tom by už dneska hospodařit ani nešlo, že? A z mnoha důvodů. A takže ten problém toho, jak si socialismu byl, že nevěděl, kdy přestat. Nejdříve ty první jaksi scelování měli jakési technické opodstatnění a agrotechnické, a později už to bylo jenom taková nějaká bolševická spupnost. Ideologie. To znám, to samé třeba meliorace, že? Odvodnit tu a tam nějaký mokřad, to už dělali Schwarzenbergové a smysl to mělo, ale když se potom v 80. letech dávali, když si soudruzi dávali odměny za to, že někdo ještě objevil nezatrubněný potok a zatrubnil ho, jo, tak to, to už byla spupnost. Takže proto jsem taky říkal, že ti lidi jako Havlat a tak mluví o 60. 70. letech, nikoli třeba o roce 85. Jo? Ale i v tom 85. roce ještě jezdili ty hovnorozmetače. Ano, hovnocuci, teda hovnorozmetače jezdili, a nejen to, ona ta živočišná výroba koncem 80. let byla naddimenzovaná. Ano, jo? Ano. My jsme živili půl východního bloku. Já jo? Vím. Jistě si pamatujeme ty obrovské smradlavé prasečáky, které dneska padají, že jo, tak různě po republice, a opravdu tehdy se té kejdy a podobně lilo do té krajiny až moc. Jo. Ale dneska jsme v situaci, kdy není žádná. Jo. Takže tady je třeba opravdu si uvědomit, co jsme to vyvedli, a ono se to vždycky vědělo, jo, že na hektár je rostlinné výroby je třeba zhruba jedna dobytčí jednotka živočišné, to je kráva nebo prase a půl nebo tři ovce nebo tak. A pokud to nebude, tak prostě ty pole nepohnojíme a bude nám klesat úrodnost. Pokud toho bude mnoho, že jo, tak zase budeme ty pole tou kejdou trávit. Ale, ano, spálit. Oni říkali, že nesmíme to spálit. Ano. Ano. Ale my jsme teď v situaci, že jsme živočišnou výrobu upozadili na jaksi měřítka nevídaná. Říkají ti zemědělci, že tam jsme někde, že jsme někde v 18. století, jo, co se týká počtu zvířat. Prostě úplně brutální situaci. A jsme tím pádem totálně závislí na dovozu. Ano. To je taky, jo, dovážíme to přes půl Evropy, ne-li světa, že jo, čímž se samozřejmě zase znečišťuje prostředí. A tohle to jsou prostě všechno věci systémové, bolavé, ale budou nutné. Budou nutné, protože v jakémkoliv jiném případě tady budeme mít tu poušť. A pozor, i bez globálního oteplení. To takzvané fyziologické sucho v té půdě nemá s oteplením nic společného. Jako letos prší normálně. Že? Ano, letos prší normálně. A pole jsou stále suchá. To není o klimatické změně, ale to je o hovarském chování k zemědělské krajině. Tady mám další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane docente, co říkáte tomu, že jeden švédský profesor doporučuje jíst lidské mrtvoly kvůli záchraně světa. Svět už je opravdu zcela zvrácený, píše paní Marie. To je to Overtonovo okno, tak prosím. Můžu? Ano, ano. Jedna věc je, že to je Overtonovo okno. Druhá věc je, že vím o jednom budějickém docentovi, který toho taky namlel spoustu. A ale masakostní moučka, já vím, já ho ne, taky znám. Ale prostě, poslouchejte, mohlo, kdo ví, co plácel ten chlap, jo? Kdo, já u toho nebyl, vy taky ne. Spíše, že se toho chytla média. Ano. A místo, aby řekla, ten člověk byl ožralej, nebo ten člověk je úchyl a patří do blázince, nebo něco takového, anebo aspoň Ježíšmarja, ten to přehnal, pojďme o tom nemluvit, jo? Tak se toho chytla a začali o tom úplně navážno psát, jako a vždycky zdůraznili, že to je profesor, jo? Ano, já nevím, ano, co to je za chlapa, jo? Ale nevím, co to je za chlapa, bylo by mi to v zásadě úplně jedno, protože, dámy a pánové, lidi toho v hospodách nakecají, jo, jako přiznejme si to. Ale najednou tahle ta naprostá zhůvěřilost proletěla do médií. A já mám, a začalo se o tom mluvit na obou stranách, jo, jedni to ukazují jako příklad té totální zvrhlosti, jedni jako, že to je možná dobrý nápad, ale uvědomme si, že tady se ta, zase mluvili jsme o tom, jak, co se děje s tou Evropou, že se dostává mentálně někam do temného středověku, a těch příkladů je více, že jo. Eutanázie, dětské sňatky, manželství pro všechny, přešívání chlapečku na holčičky a holčiček na chlapečky, jo. Jedna šílenost za druhou. Já mám v takových případech, víte, že jsem bezvědec,
ale občas si říkám, že ten jakýsi řád, který lidem dávala, řekněme, křesťanská víra, tady asi byl fakt jako nutný, protože to jsou věci, které by možná je měli lidi v hlavách vždycky, já nevím, já je tam neměl, ale které prostě nějaký korektiv tady asi je fakt nutný. Ale znovu připomenu, různých bláznů, psychopatů a hospodských žvanilů je spousta. Ale právě, to je společnost, přesně ono. Ale ta společnost je hodně divná, když jim dopřává sluch. Vemte si jenom, pane docente, vemte si jenom, kdyby se před 20 lety někdo snažil prosazovat, že by homosexuální páry se mohly legálně vzít a že by se nesměly heterosexuální páry nazývat matka a otec, ale muselo by se říkat rodič jedna, rodič dva. No, tehdy bychom řekli, jsou to blázni, šílenci, kašleme na ně. Podívejte se dneska. Jistě. A zase homosexuální páry legálně vzít, já asi nevím, asi bych tady nekřičel kvůli tomu tolik, kdyby oni sami nám neukázali, a pozor, ne homosexuálové, ale ta média kolem, jo, ta lobby, ta, ano, prostě, ano. Kdyby nám sami neukázali, že to bude pokračovat. Že pak budou chtít adoptovat, pak budou říkat, že mají právo adoptovat, pak budou říkat, že jsou... Prostě, kdyby tady prostě nebyla celá ta naleptaná na to omáčka toho v podstatě urážení těch ostatních, že jo, a toho vyzdvihování jednoho typu nad druhým, tak by nad tím taky člověk mávl rukou. Ale protože nakonec, co si budeme povídat, jo, pane Drachter, tak se kluci vemte, jo. Ještě mi to je taky jedno. Ale ve chvíli, když vám to začnou cpát a ukazovat, že vlastně, tak si říkáte, aha, bacha, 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 když nám naposled cpali Evropskou unii, dopadlo to průšvihem a tohle nám taky cpou, jo, a na to samozřejmě už má obyvatel střední Evropy vyvinutý šestý smysl na tuhle tu propagandu. A přesně to je ono. Oni totiž z nich teď ty média dělají übermensch. No, oni jsou jistě něco lepšího. Jo, no, já znám. Ale když se na to zeptáte průměrně jako náhodně nalezeného homosexuála, tak vám za prvé řekne, že nic lepšího není a za druhé bude s těmi médií taky nesouhlasit. Jo? A já, já takového jednoho... Ale on ho nikdo neposlouchá. Jo? No nejenom, že ho... Pane docente, já znám takového homosexuála. Často tady u mě vystupuje. Zde není chytra, který se tím netají. Ale zásadně skvělý kluk. Jeden z nejlepších kamarádů. Ale zásadně protestuje proti tomu ty adoraci ty homosexuality, protože tvrdí, to je věc soukromí. A teď si představte, že on byl nazván homofobní homosexuál nějakou ženskou feministickou lobby. Ano, ano, ano. To je brutalita, jo? To je brutalita. Je to samozřejmě to samé, jako když černošské nebo arabské kritičky islámu jsou nazývány černými rasistkami. Ano, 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 ano. Tom Sawyer pro ně mají název, když je to muž, že jo? A je to tak neuvěřitelně urážlivé vůči těm lidem. A protože v podstatě, když to tak řeknu, když teda zůstanu u Zdeňka, ne konkrétně, ale vezmeme ho jako typ, tak ten establishment mediálního jakoby nutí, když se ti líbí muži víc než ženy, tak musíš zastávat tyhle názory, ano, a chovat se takhle a takhle. Jo? To je, vy víte, že já si občas smotnu travku relaxačně a to je vlastně to tež, že jo, jako by říkali, tak když děláš tohle, tak by si měl prostě někde ležet na magistrále a kopat tam nožičkama. Ano, přesně tak. To je přesně ono, že tady se z toho dělá hysterie. A to je všechno účelový. Z věci, které jsou naprosto soukromé. Přesně tak. Já jsem ku podivu přesvědčen, že Zdeněk by to nikde nevykládal, proč by to dělal, nebýt té hysterie. Stejně jako to, co jsem teď řekl, já bych nikde nevykládal, nebýt té hysterie. Hysterie, přesně. Tak já bych o tom nevykládal, kdyby o tom Zdeněk tady seděl vedle mě ve studii, kdyby o tom sám nehovořil, jo? No jistě, ale on ho k tomu něco přinutilo. Přinutilo, ano. Přimělo, že jo? Ano, a přimělo ho to, teď budu mluvit za něj, ale že on se právem obává, že to vnucování
bude mít zkrátka zpětný náraz, který nakonec odnesou lidi prostě za to, jak si jsou soukromí, že jo, jestli mi rozumíš. Ano, ano, přesně tak. Tak, teď jdu na další dotaz. Dobrý večer vám oběma. Pana Konvičku jsem poprvé zaregistrovala na Velbloudu a říkala si, tak to je frajer, chce lidem otevřít oči, pojal to showmansky a tomu lidé rozumí. A teď dotaz. Jak jeho politické názory ovlivňují jeho osobní, ale i pracovní život? Hezký večer, Jana z Pardubic. Jej, to by bylo nadlouho. Prvoplánově nijak. No, ale opravdu nijak. Prostě člověk najednou zjistí, že pár lidí, o kterých si to nemyslel, jsou kokoti. Ano. A pár lidí, o kterých si to myslel, naopak nejsou. Jo? Prostě maličko to zamíchá s těmi vztahy. Ztratíte falešné přátele, získáte nefalešné. Pracovně je člověk samozřejmě pod větším tlakem, musí ukazovat, že na to pořád má, což ale vlastně nevadí, protože jaksi, když jste práci pod tlakem, tak podáváte větší výkon, že jo. A samozřejmě, že byly fáze, že jo, několik trestních stíhání na krku v médiích, to, čemu se říká shitstorm, to znamená, pustili jste cokoliv a valili na vás vaše jméno s těmi všemi jedy kolem, tak byly fáze, když to příjemné nebylo. Ale to se v životě taky stává nám všem, jo, že si procházíme něčím, co nám není nějak extra příjemné. A jeden můj kamarád, ale to se vůbec netýkalo politiky, to se týkalo, to už je dávno, jo, to jsem ještě nebyl ženatý a týkalo se to myslím ženských, tak mi říkal, ty seš typ, který se musí v adrenalinu koupat. Hmm. Já si to nemyslím, ale prostě ano, je to občas adrenalinek, ale není to nic, s čím by se nedalo žít. Takže asi tak. A ještě tady mám jeden dotaz a potom pravděpodobně už to ukončíme. Dobrý večer. Pane docente, co říkáte na akci pro děti od 4 let, kdy jim napsali knížku Moje malá proč a učí je tam, jak se masturbuje. Teďka ano, hraju si uvozovka, s pipinkou a pindíkem. Jo, tak co na to, prosím vás, říkáte, ptá se Magda z Brna. No, že jim jebe prostě, když to řeknu no. takhle lidově a jednoduše. Popravdě je to něco, čemu neúplně rozumím, je to něco velice škaredého, protože, a teď já fakt jsem, jestli mám něčemu hodně daleko, tak je to puritánství jakéhokoliv druhu, to asi taky už se tak o mě šušká, ale tady tohleto je, to se prostě, na to si ty děti stejně přijdou nějakým způsobem. Jo? No jistě. A to, že to je taková trošku tajná věc, trošku, ale ne v tomhle věku zpravdu, i když kdo ví, jo? Ale prostě je to, že to je trošku taková tabu malinko tajemství, tak to z toho přece dělá to zajímavé. Ano, ano. Takže ano. Ona ta divná přesexualizovanost jakoby vedla naopak k odsexualizování dříve nebo později. A to je ten jev, který tady vnímám. To je to zvláštní a divné a konkrétně po tady té věci jsem ještě nepátral. Pátrám hodně, to už tady bylo zmíněno po těch přešívačkách a tomhle. A cítím, že to jde z jednoho směru a ten směr možná není záměrný, ale zase je to dáno, zase bude dán tím, že dáváme příliš velký prostor lidem, kteří normálně mají hrabat v bohnicích trávník a být tak nějak v klidu. Tak hrabat trávník v bohnicích se už nesmí, to mi včera říkal Ivan David, tady, když se jel vedle mě. Jezus Maria, no tak namlekat korálky. Já vím, já si dělám jenom srandu, že už takovou kravinu zakázali. No. Jo? Ale ještě se vás zeptám, na jednu závaznou věc. Co mi to připadá? Já mám obavy, za prvé teda, četl jsem nějaké statistiky a lidé mezi 30 a 40 lety ztrácejí najednou mnohem, ztrácejí zájem o sex, období před 40 lety toho sexu měli ty lidi víc než dneska. Ale to není otázka. Otázka je, zdali, jestli si myslíte, jestli tadyhle ty tak brzo sexualizované děti nejsou přípravou pro to, co se v tom islámském světě děje běžně.
A to jsou ty dětské nevěsty. Jestli to není... Je to něco, co člověka hned napadne. Je to až možná zatím ještě přitažené za vlasy, ale opravdu uvědomme... Takže nedávejme to dohromady s autory téhleté blbé knížky. Jo? Ne, aby jsme do toho... Oni jsou možná prostě jenom blbí. Hmm. Ale opravdu si uvědomme, že pokud by Evropa padla, tak naše děti nebudou určeny k ničemu jinému, ano, než k pobavení nových pánů. Přesně, jo? Tak. Ano. A pokud tohle někomu připadá přitažené za vlasy, tak si uvědomme, co se děje v Anglii, co se děje ve Švédsku, kde v podstatě už se to děje. A děje se to nejprve lidem z těch příjmově nebo sociálně slabších rodin. Ale ne nějaké úplné lůze jako nějakým bezdomovcům, ale prostě z dělnických čtvrtí, z dělnických rodin, těm lidem, kteří vlastně ty země vybudovali, to zní hrozně budovatelsky, ale prostě bránili, na kterých to stálo, to tak. Na kterých ty země stály a které vlastně ty současné vládnoucí kruhy doslova obětovali, protože vlastně jich se to netýká, to je prostě nějaká lůza a tak. A to opravdu je, co se chystá, co se děje, jo. A nemyslím si teď, že by to chystali nějaký Sanhedrin v pozadí, jo, nějaká rada iluminátu nebo tak, ale je to logické chování elit, které ztratili prostě vazbu na ty jednoduché, na ty obyčejné lidi a chtějí si ještě chvíličku udržet ty korytka, tak těm novým a mocným prostě předhazujou ty, které nepokládají za sobě. A to je opravdu takové neuvěřitelné svinstvo, že už proto musíme ven z Evropské unie, protože to je politika Evropské unie. Ano, to se prostě naprosto vážně v Evropské unii děje. Musíme ven z Evropské unie a musíme to prostě zastavit za každou cenu. A jak s tím souvisí teda ta hloupá knížka, to opravdu nevím, ale je to v zásadě jedno. Ale ono to. Takže úplně poslední SMSka. Píše posluchač Jan. Pane docente, studenti vás musí milovat. Tak nějak napůl, no. Ale to je normální. Jane, nikdy se nezavděšíte všem. Ano, takový člověk se ještě narodil. Takže, pane docente, díky za to, že jsi si udělal čas. Já se omlouvám za to počáteční problémy technického rázu. Technika takové věci dělá, to je normální. No, tak ono taky někdy to nedělá samotná technika, ale taky jsou takové impulzy, aby to dělala. Ano, jo, takže... ale každý, kdo vlastnil alespoň mlynek na maso, tak ví, že technika občas zradí. Ano, přesně tak. Tady ještě Bára, já to musím přečíst, mi to přišlo na poslední chvíli. Od Báry. Moc vás oba zdravím, prosím však uvádět věci na pravou míru. Žádný chlapeček se nestane holčičkou, jen neplodným jedincem. Též naopak, zdraví Bára. Ano. Má pravdu, ano. Takže já jsem to musel přečíst, abych byl objektivní. Tak, ještě jednou, pane docente, díky za váš čas. Já se zase vozvu a zase si budem povídat a zase si vymyslíme nějaké dobré téma, protože, a to už jsem nečet tuto SMS-ku, protože tam mi psali, že konečně jsme se začali bavit i o přírodě. Takže je to tak. Někdy tak zase to zlokujeme. A hezký večer přeji. Taky dobrou noc a mějte se hezky, ať se vám daří. Díky. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem. Já se s vámi ze studia Beta loučím a předám vysílání dalšímu studiu. Doufám, že se vám budou líbit další pořady a potom už dobrou noc.